Chcete jíst zdravě, ale nemáte rozpočet na nakupování biopotravin? Netrapte se tím. Z mého pohledu nebo z pohledu čínské medicíny to není až tak důležité. Důležité je, abyste jedli pravidelně. Důležité je, abyste měli přes den rozumný poměr živin, aby tam byly zastoupené i bílkoviny, i rozumné tuky, i zelenina. Důležité je, abyste jedli vhodně pro váš typ, takže když jste spíš zimomřiví, abyste si dávali spíš teplá jídla, teplé pití. Když jste spíš horkokrevní, tak si můžete dovolit víc toho syrového. A jestli už to bude v biokvalitě nebo nebiokvalitě, tak to už nehraje až tak velkou roli. Pokud zvládáte všechno to, co jsem teďka řekla, tak potom můžete řešit, jestli bio nebo nebio a můžete to dovádět ještě do větší dokonalosti, ale pokud jsou pro vás biopotraviny příliš drahé, příliš nedostupné, tak stačí, když budete mít rozumně nastavenou stravu z potravin, které třeba koupíte běžně v supermarketu. A pokud máte možnost mít třeba zeleninu a ovoce ze zahrádky, od známých, využijte to. To působení na tělo je jiné, ale není to ten nejdůležitější faktor ve stravování.